Ahoj, já jsem Tommy a vítám vás u dalšího videa, ve kterém si rozebereme, jestli je lepší Shadowplay nebo OBS. Jsou to dva programy, které mohou nahrávat hry. Začneme programem Shadowplay. Pokud ho ještě nemáte, tak vám do popisku videa dám odkaz, kde jej lze stáhnout. Teď si pojďme rozebrat, co všechno NVIDIA GeForce Experience umí. Když si rozklikneme hry, tak vidíme, že se nám tady načtou všechny hry, které máme v počítači a máme tady možnost optimalizovat. Ovšem, ne vždy je optimalizace tím nejlepším, co můžete udělat, protože když si to optimalizujete, podle programu na to počítač máte, ovšem ve skutečnosti jsou parametry vašeho počítače trošku jiné, tak to bude dělat velký problém hlavně při nahrávání. Dále tady máme ovladače, což je taky slušná věc, protože když dáte vyhledat aktualizace, mimo jiné se to vyhledává automaticky samo, tak se vám nabídnou nějaké ovladače, které si můžete stáhnout a posléze jenom nainstalovat. Potom máme můj stroj, zde si zobrazíte, co všechno máte v počítači, grafickou kartu, procesor, paměť, aktuální rozlišení a tak podobně. Dále tady máme Shield, který není zas tak nějak extra zajímavý, hlavně pro nás. A potom tady máme předvolby, kterým se budeme věnovat hned teď. Obecné, tady máme jenom jazyk a tak podobně. Hry, ty nás taky nějak nezajímají. Tady máme Shield, taktéž nic moc, ovšem Shadowplay, což je to, k čemu se dneska chceme dostat. Je to program od studia NVIDIA a je podle mě nejlepší program na nahrávání jakýchkoliv her. Ovšem za chvilku si vysvětlíme, co je jeho mínusem. Takže tady máme možnost umístění webkamery do nějakého rohu vaší obrazovky. Zde si můžeme nastavit velikost, jinak ty odezvy toho programu jsou běžné, nezáleží na tom, jaký máte počítač, zkrátka to tak je. Tady máme indikátor stavu, počítadlo FPS, takže jen tak, abyste věděli. Tady máme možnost povolit snímání plochy, což znamená, že se vám bude normálně nahrávat plocha. Pokud si to tam nedáte, tak se vám budou nahrávat jenom hry. Nejlepší na tom programu je to, že se ty hry sami vlastně ukážou a rozpozná je ten program bez většího problému. Potom mikrofon vždy zapnutý nebo push to talk. Záleží na vás, co se vám zdá lepší. Máme tady klávesové zkratky. Já jsem si nejdříve myslel, že po rozkliknutí Shadowplay, když se nám objeví toto okýnko a svítí zelená, tak to automaticky nahrává. To ovšem není pravda. Vy musíte zmáčknout Alt plus F9, nebo si to můžeme nastavit jenom na F9. Vidíte, že to běží bez nějakých větších problémů, zkrátka stisknete klávesu, kterou chcete nastavit. No a musíte to tedy stisknout, aby to začalo nahrávat. Nahrávky, umístění. Takže si uděláte složku. Já mám NVIDIA SH, což značí Shadowplay. A rozklikneme toto, najdeme na plochu a můžeme si zde najít složku, do které to chceme ukládat. Po rozkliknutí tohoto tlačítka Shadowplay uvidíme, že máme různé možnosti. Máme tady režim stínové a manuální, stínové nahrávání, ruční, nebo dokonce můžete vysílat jednoduše na Twitchi, což my zatím nepotřebujeme, jinak vysílá to v kvalitě HD, čili 720 pixelů. Když si zapneme stínové a manuální, tak máme možnost, že se nám bude ukládat záznam. Můžeme si nastavit kvalitu nahrávání, nízká, střední, vysoká nebo vlastní, což je hodně dobré, jelikož to můžete využít dle libosti. Snímková frekvence 60 nebo 30 fps a přenosová rychlost
je v megabitech za sekundu. Dále tady máme ještě rozlišení a buď si můžete dát in-game, což znamená, bude to nahrávat v takovém rozlišení, jaké je ve hře, nebo v rozlišení 4K, nebo v HD 1440 pixelů, nebo ve Full HD, nebo v HD, nebo už v nižších kvalitách, což se mi zdá zbytečné nastavovat to takto. Já si to přenastavím, protože jsem zjistil, že je to takto lepší, ale 30 fps skutečně stačí, protože YouTube vás stejně přes více fps nepustí. Dále tady máme audio, u čeho je nutno podotknout, že pokud se vám chce čekat, a k tomu se dostanu hned za malý okamžik, tak si dejte jenom herní a dodatkový zvuk si nahrávejte přes program Audacity, přes který nahrávám i teď já. Ovšem, pokud to chcete mít v jednom a chcete to rovnou uploadnout na váš YouTube kanál, tak zvolte ve hře a mikrofon. Samozřejmě nemusí být žádný zvuk. Teď bych to rád shrnul, že nastavení tady je velice široké, můžete si zvolit v podstatě co chcete, rozlišení je jenom a pouze na vás, ovšem největší mínus této aplikace, programu je to, že nahrává strašně obrovské soubory. Včera jsem nahrával epizodu na GTA 5 a dostal jsem se k tomu, že 45-minutová epizoda vám zabere 7,5 GB na vašem počítači, což je skutečně hodně. Když si vezmete, že natočíte nějakých 5 epizod a necháte si v počítači, je to, jako byste si nainstalovali jedno GTA, což už je skutečně hodně. Takže toto o programu NVIDIA GeForce Experience, neboli ještě blíže o její odnoži Shadowplay. Dostáváme se k programu OBS, přes který právě teď natáčím, a to už je trošičku jiné kafíčko. Dobře se s ním streamuje. Když se podíváme do nastavení, tak můžeme zadat vysílání, vysílací klíč, službu YouTube, Hitbox, Beam Pro, všelijaké věcičky, samozřejmě Twitch na prvním místě, výstup, máme tady bitrate, encoder, bitrate zvuku stačí na 128, potom nahrávací kvalita, tady si můžete upravit, jestli chcete stejně takovou kvalitu jako vysílací nebo vyšší kvalitu a podobně. Potom máme zvuk, můžeme si tady dát zařízení zvuku plochy a tak podobně. Mikrofon samozřejmě taktéž. Obraz nemůžete měnit, když vysíláte nebo nahráváte, ale jinak tady máte od 25 fps až po 60, přičemž tam máte volbu 30 fps nebo 29, něco, potom tam máte 59, něco a potom 60, nějak takto. Základní rozlišení to je váš monitor a výstupní škálované rozlišení. To si můžete ubrat v závislosti na tom, jaký máte procesor a tak podobně. Jestli vám stíhá počítač skutečně Full HD rozlišení, tak si to nechte, jinak si to můžete zmenšit. Máme tady klávesové zkratky, můžete si nastavit, co potřebujete, a rozšířené nastavení. Do toho bych moc zbytečně nezasahoval. Dále se dostáváme k tomu, že tady máte jednotlivé scény. No a díky těm scénám se dostanete ke zdroji a můžete si dát tady, že budete vidět třeba, když streamujete, tak vidíte donaty, followy a tak podobně přes browser source a tak podobně. Můžete si dát tady samozřejmě webkameru, můžete si zde nastavit od obrázků až po záznam zvukového výstupu. Máme tady browser source, jak jsem říkal, médium, text, záznam obrazovky, záznam okna, záznam hry, zaznamenávací zařízení obrazu, což je webkamera. A taky si tady můžete nastavit přechod scény. Buď budete mít slábnutí, což znamená, že to tak plynule přejde, nebo budete mít střih. Upřímně, myslím si, že na tom moc nezáleží, ale je to věc každého.
Máme tady začít vysílat nebo začít nahrávat. Ovšem já už nahrávám, takže tady mám možnost zastavit nahrávání a vy tady budete mít zastavit vysílání, když začnete. Nastavení naleznete i zde. A potom, když něco nahrajete, tak stačí kliknout na soubor, zobrazit nahrávky a máte je všechny tady pěkně za sebou. Takže obraz nedostanete tak čistý jako z Shadowplay, ovšem má mnohem menší kapacitu, velikost. Třeba když v Shadowplay nahrajete 7,5 GB, tak tady to bude mít 1 GB. Ale musím říct, že mě překvapilo, když jsem dneska chtěl nahrávat GTA 5. Z Shadowplay, ano, obrovská kapacita, prostě brutální, 7,5 GB, skoro jako 3 filmy, ovšem bez jediného záseku, všechno jelo naprosto plynule a krásně. Ovšem OBS mi dělalo takový problém, že se mi to nevykreslovalo, že se mi to sekalo, trhalo a bylo to hnusné. A když jsem si to pustil, tak to se skoro vůbec nehýbalo. Ten obraz byl skutečně dost zasekaný. Takže vy, kteří máte slabší procesor nebo celkově slabší počítač, tak určitě bych doporučoval risknout to a nahrávat přes Shadowplay, přičemž nemusíte renderovat v žádném programu, třeba Vegas Pro nebo Movie Maker. Můžete to rovnou uploadnout na váš YouTube kanál bez jakýchkoliv čekání. Uploaduje se to úplně stejně jako nějaké jiné video. Takže já doufám, že jsem vám tímto videem pomohl, že jsem vám udělal alespoň trochu jasno. Jestli chcete nahrávat, tak bych určitě doporučil Shadowplay, jestli chcete streamovat, tak bych vám doporučil spíše OBS, protože tam je pravda, že si tam můžete přidat, co chcete, několik oken, browser source, donaty, followy a tak podobně. Takže já se s vámi loučím a uslyšíme se v dalším videu, třeba u další epizody z GTA 5. Ahoj!